vítám vás u videa. Kamarádka mi poradila, ať natočím video s mými kresbami nebo o mých kresbách, jelikož prej kreslím pěkně, takže jsem se rozhodla, že přidám video s kresbama, kde vám nějaký ukážu. Kdybych vám měla ukázat všechny, tak to bude tak na hodinu, jelikož furt něco kreslím. Tak začneme. První obrázek je z Harryho Pottera, Skřítek doby. Kreslila jsem ho včera, jelikož teďka mám takovou éru, že kreslím prostě postavy z Harryho Pottera, takže je první doby prostě. Půl hodiny jsem dělala náčrt, hodinu potom vystínovávala se jako pastelkama a tak. Další obrázek, potom tady jsem zkoušela asi zátiší, nebo něco prostě mísa s hruškou, s banánem, s ananasem, boulovky, jahody tam jsou, nebo to je víno spíš, no, fajn, třešně a podobně. I kiwi tam je. To jsem kresla tak půl hodiny jsem vybarvovala, to jsem hodně odplákla, že mě to potom nebavilo barvit. Teďka tady budou asi nevybarvený obrázky, což je takovej to, já nevím, jestli to bude vidět, ale jo, asi. To je Ondra Havel vlastně, kreslila jsem to přibližně 3/4 hodiny, protože na to jsem si fakt dávala záležet. A prostě úžasný, no. Jako myslím si, že se mi jako povedlo, no. Ještě ho zkusím potom nějak vystírovat, doufám, že to jako nepokakám, no. Když budu slušná. Potom nevím, jestli někdo koukáte na Tips Raps, tak to má být on jinak. Ten je jinak nakreslený, jelikož tam jsem nedělala ty vlasy jako u Ondry. Jelikož tady to chci fakt jenom vystínovat prostě, ale až na to prostě budu mít chuť a hlavně jako chuť, náladu a čas, no. Potom tady mám znova Ondru, jako to si myslím, že tady už se mi jako moc nepovedl, no, ale třeba až to vystínuju, tak to třeba bude lepší, no, uvidíme. Tady je ještě, koukám, ten Tips Raps. Tady jsem zase ty vlasy udělala, nevím jako proč, asi logika, prostě mám dobrou logiku, no. Teď tady byla jedna postava z letopise Narnie, tak to je, že to nemusím ani jako připovídat tenhle film. Ten měla se hodně velkou úspěšnost a myslím, že do teďka na ní kouká prostě spousta lidí. Já zrovna jo, no. Jinak to je Princ Caspian, nevím, jestli se mi to povedlo. Jako občas mi to, když se kouknu z jednoho pohledu, připomíná mi ho to, když se kouknu z jiného zase, tak ne, no. Tak se uvidí, no. Potom koukám, že teďka tady bude éra, ne, tak nebude ještě éra, no, fajn. Tady jsem se vlastně hodně nudila, protože jsem kreslila na koně. Takovýho to, který jakoby stojí. Nevím, co to mělo být za koně. Možná to mělo být pěrský kůl. Ale pochybuju, to mělo být jiný. A nevím, který teďka. A tady mám hříby nějaký. Což taky nevím, jako co to mělo být za koně. Obrázky čerpám z toho, že když koukám třeba projíždět si fotky prostě nebo něco na internetu, tak většinou které se mi nelíbí, tak já se ho uložím do počítače, počítač si střídám s bratrem. Takže vlastně ty obrázky, které já si uložím, on mi tam nechává, takže vždycky potom mám co kreslit. Teď tam mám asi dalších 20 obrázků si stáhlých a plánuju zase kreslení. Jinak jsem moc dlouho nekreslila, jsem měla sám, takže zase rozkresluju. Potom jsem tady kreslila takovýto obrázek. Ty vlasy jsou modro-růžový, prostě a tady to má takové fialový. Já nevím, mně to vlastně prostě přijde, že ten telefon mi to zkresluje tu modrou na zelenou, takže proto to říkám. A jinak tady ty vlasy jsem si prostě chtěla nechat udělat. Já nevím, proč mi se to strašně líbilo a chtěla jsem si je nechat udělat, ale asi ne, no. Jo, nedivte se, že tam je, jestli jste to přečetli, já nevím, jestli to bylo rozmazný nebo ne, ale tady na tom jsem podepsaná jako Rona.
ještě u toho kolečka, nedivte se, že na nějakým mám prostě své jméno, na nějakým jenom své iniciály, na nějakým zase mám úplně jinou přezdívku. Já mám na Facebooku 3 stránky, Facebookový prostě 2 už teda na 2 nechodím, jelikož tam to bylo trošku blbější. Prostě problémy tam byly takový nějaký a to, ale teďka mám jako stránku, na který fakt funguju a tam jsem si teďka měnila jméno, takže si fakt nedivte, že tyhle obrázky, co mám tady, si dávám i tam, takže tam budu mít asi, jako můžu mít na každý stránce jiný podpis. Já teď to ty vlasy stojí, tak to nebyl dobrý nápad. Prostě jiný podpisy furt mám, no. Tady jsem kreslila pavouka, tady jsem podepsala jako normálně svým jménem, jelikož jsem to dávala do skupiny. Mělo to být takhle, jinak to by vypadalo jako živej, no. Nevím, co to je za pavouka, někdo říkal černá vdova. Já jsem myslela, že to je křížák, ale asi to je černá vdova, no. Tohle byl vlastně můj první pokus nakreslit prostě nějaký zvíře, aby vypadalo jako 3D, jako živý prostě. No tak myslím, že se by tady ten pokus se zrovna poved. Potom jsem tady kreslila nějakýho pána, nevím, co to je, nevím, kdo to je, a mistra Beana. Takže jestli ten pán tady pozná v této videu, jestli na to vůbec bude koukat, tak se mu fakt omlouvám, ale prostě úžasná fotka, teď jsem si zkoušela prostě nakreslit. A jinak Mr. Bean. Takže tady máte si mistra Beana. A tady je ten pán. Možná tam měl jako jiný vlasy, no nevím. Prostě zkouška. Potom jsem tady kreslila, koukám, tygra. Díky, ale no, ale to je jedno. Prostě je pokus o tygra, ale musím to nějak chytám si toto. Takhle měl vypadat tygr. Kreslila jsem tygra i kamarádce do školy, bílý tygři liberec. Teď kreslím hodně jako pro kamarády, no. Jo, včera jsem začínala rozkreslovat a dneska jsem to vybarvila. Jsem zkoušela Harryho Pottera, jak se říká, že ta éra prostě moje. Tak tady je prosím Harry Potter, když byl malý se v prvním díle, že tady to bylo zrovna. No prostě teďka jsem velký fanoušek Harryho Pottera, takže teďka budu prostě hlavně Harryho Pottera prostě obrázky a kamarádce, teda z toho smívání. Twinlings Saga. Teď jsem kreslila nějakou paní, jako vůbec nevím, kdo to má být, asi nějaká pohádková, nějaká z pohádky, ale nevím. Ale líbil se mi ten obrázek, tak jsem si to zkoušela nakreslit. Tady to, kdybych si dala na Facebooku jako profilovku, tak myslím, že by to vůbec jako nebylo špatný. Vypadá o hodně líp než já, ale to je jako... Asi se změníme profilovku, no. A nebo aspoň na Skypeu. Potom nevím, jestli tady obrázek bude vážně vidět, protože tady je nakreslený docela světle, bych řekla, ale má to být vlk, který jsem zkoušela. Polovina obrázku není prostě vybarvená, jelikož jsem na to neměla náladu, nebo jsem prostě neměla jsem na to čas, nebo jsem prostě chtěla kreslit něco jiného ještě. Takže polovinu obrázku vybarvený fakt nemám. A docela mě to jako mrzí, protože vybarvený by to asi vypadalo hodně líp. Jo, to je okay. Takhle jako dvoulist, já jsem si to přehnala na 2 menší obrázky. Prostě takhle si rozcvičuju, třeba takovýhlema kresbama si rozcvičuju ruce prostě takovýma malýma a takhle tady je pusa. Nevím jako co to má, k tomu jsem chtěla ještě něco dokreslit, ale nevím jakoby co. Jinak tady to má mít jako duhový vlasy, no nevím, jestli se mi to zrovna povedlo ty vlasy, ale zkreslování moc. Potom určitě budete znát film Šmoulové, jak jsou v tom lidském světě, jak tam Gargamel má ty 2 šmouly, tu šmoulinku plus toho divného tlustýho, jak chtějí být moudrýma, ale jsou takový bílo-šedý. Tak to jsem zkoušela nakreslit. Nevím, jestli mám nakreslený dobře jako ty šaty, ale to se neřeší. A poslední obrázek, který jsem tak kreslila, to jsem kreslila kvůli kamarádovi, jelikož prostě má rád toho Hoggyho, Petr Lexa, že jo, Hoggy, toho má strašně rád, no já jako odebírám taky, prostě líbí se mi jeho videa a tak, takže
takhle no. Tak jsem si jako řekla, že ho zkusím prostě nakreslit. A tak jsem ho zkusila, no. Nevím, podle mě se mi nepovedla prostě pusa a podobně, ale tomu kamarádovi, no, bratrancovi, prostě jemu se to prostě strašně líbí, takže ještě to budu ještě to budu stínovat určitě pastelkama, ale líbí se mu to, takže jsem se rozhodla, že to sem přidám. Takže tady to má být Hogi. Nevím, jestli se mu to fakt podobá. Tak třeba, jestli se mu to podobá, tak napište do dokumentu, jestli si myslíte, že se mu to podobá, nebo ne. Já nevím, mně to přijde, že občas jo a občas ne právě. Takže takhle. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte dislike. Pište do komentářů, co byste chtěli, abych já natočila, protože já nevím, jestli mě sledují starší, jakoby 18 vejš, nebo střední, což je takových 15 do 18 prostě, anebo prostě malí děti od těch 7, 6, nevím prostě. Takže pište určitě do komentů, co byste chtěli, abych natočila. Já se to pokusím natočit. Zase podle mě není problém natočit snad jakýkoliv video, teda no, jakýkoliv. Ale jako zase, abych věděla i co chcete, abych točila, že jo. Protože tak to já střílím prostě od oka. Třeba si myslím, že třeba někoho z vás baví Minecraft, tak prostě natáčím Minecraft. Někoho z vás zase může bavit, já nevím, třeba něco o filmech, nebo prostě něco, prostě nevím, jak to říct prostě jinak. Takže určitě mi napište do komentáře, co byste chtěli, abych vám natočila, protože já bych chtěla, aby vás moje videa bavila. A tak, no. A já vám děkuji, jestli si toto video pustíte. Budu moc ráda, jestli se vám to video bude líbit. A zatím ahoj!